Tak musím říct, že prvních 25 minut toho utkání byl soupeř lepší. Ne, že by si vytvářel nějaké šance, ale byl lepší v kombinaci. Nám vázl vlastně pohyb, intenzita pohybu, vázl nám pressing a hlavně odražený balony, který i když jsme potom jakoby začali získávat, tak jsme vyhazovali vlastně první míče. Myslím si, že až tak v takový, já nevím, 25. 30. minutě jsme trošku právě zlepšili ten pohyb nahoře, už vlastně v tom napadání toho soupeře a tu hru jsme vyrovnali. Měli jsme tam i pár nějakých vlastně centrovaných míčů do té 16, pár nějakých střel, ale na druhou stranu je potřeba říct, že v této fázi měl soupeř vlastně z naší standardní situace, tak šel vlastně sám na bránu, takže tam nás podržel Vítěz Nemrava. Myslím, že druhý poločas to byl zase, bylo to takový jakoby boj. Budějovice jsme věděli, velmi kvalitní soupeř, musím říct, že to byl nepříjemná přechodová fáze, hlavně rychlej protiútok, vlastně výborně zvládnutý, takže v tom hrozili celý zápas, kde ještě druhý poločas měl vlastně šanci Alvira. My, když jsme se tam dostávali vlastně nějakým způsobem, tak dneska si myslím, že nám chyběla taková větší jakoby fotbalovost v těch hráčů, vlastně hlavně ty středové řady, to nám chybělo a bylo to znát na naší hře, prostě ať už to bylo v 16 nebo před 16, kde jsme neměli vlastně takový nápad, takovou myšlenku, neměli jsme takový pohyb a myslím, že i ta forma těch hráčů třeba v dnešním zápase nebyla taková, ať už to byl, já nevím, středový hráči Mára Havlík se Sáďou, takže jak se mi chválil vlastně ty poslední utkání, že ta hra vlastně od nich šla, tak dneska si myslím, že právě ten jejich výkon nebyl úplně optimální, to samý vlastně kraje zálohy a Honza Kliment taky vlastně dneska ten výkon nebyl úplně takový asi, jak bychom si přáli, takže to už když spočítáme, tak je to 5 hráčů a samozřejmě pro tu naši ofenzivu to bylo hodně, ale já zase musím říct, že bylo těžké se do toho soupeře dostávat, ten soupeř hrál výborně i v té obrané fázi, takže myslím si, že ten bod je nakonec pro oba dva zasloužený. Tak děkujeme a než se rozběhnou další dotazy, tak tu mám jeden na golmany, respektive na Víta Nemravu, jestli vidíš posun tom jeho výkonu třeba od těch podzimních duelů? Myslím si, že jak vlez do brány po druhý, vlastně za Bajziče po těch zápasech, myslím, že to bylo z Plzní ten zápas, tak ty jeho výkony jdou. Byť si třeba neodpustí v tom zápase něco jakoby takového, ať už to je ve výkopech nebo to, ale to on ví, že na tom prostě musí pracovat, ale musím říct, že prostě jsou zápasy, kde nás teď podrží a to zase to mužstvo potřebuje a potřebuje tohleto cítit, takže já vlastně určitě ten posun vidím. Ještě je to otázka na to, jestli jsme některé situace, hlavně kolem 16, zbytečně nepřehrávali a nechtělo to tam nějaké jednodušší zakončení. Jak jsem říkal, my jsme nejenom vlastně kolem 16, ale myslím, že i v poli jsme mohli být přímočařejší vlastně, ale my jsme dneska byli hodně nepřesní, vyhazovali jsme prostě míče, ztráceli jsme balony, které normálně nestrácíme a to nás potom samozřejmě jakoby stálo vytvořit si jakoby lepší příležitost a je pravda, že potom vlastně, když jsme to teda kolem té 16 dostali, tak to mělo prostě špatný, buď to mělo špatný řešení, nebo prostě letěl center někam, kde se třeba k tomu dostal soupeř a jenom to koresponduje s tím, co jsem říkal, že dneska vlastně ty hráči v té ofenzivě tak neměli úplně svůj den, což se prostě může stát, jako my jsme táhli 5 zápasů teď, takže jakoby já to neberu, jako že bych tady za 0-0 měl jakoby klukům, samozřejmě my si určitě některé věci ukážem, vyčtem, řekneme co to, ale takový ten prvotní moment je to, co jsem říkal, prostě ta forma dneska hráčů směrem do té ofenzivy nebyla taková a proto třeba jsme nebyli, ne že až tak nebezpeční, ale neměli jsme výstřel gólových příležitostí. Jestli za tu slabší formu v uvozovkách, který říkáš, nemůže hustý program utkání a to, že ty zápasy šly rychle za sebou. Ne, to vůbec ne. Prostě jsou takovýhle zápasy, který vám třeba nesednou úplně a bylo to samozřejmě způsobeno tím soupeřem. Jakoby myslím, že Budějovice nemají přece vůbec špatný tým. Je to tým, který se netají vlastně nějakou ambicí, že by to chtěl taky dotáhnout navrch. Prostě, jo, měli špatný začátek, ale musíme si uvědomit, že ty Budějovice teď, já nevím, asi 6 nebo 7 zápasů neprohráli, takže určitě to není jakoby špatný soupeř a dávají góly, prostě jsou vlastně opravdu tu přechodovou fázi mají dobrou, takže je potřeba respektovat v tomhle tu sílu toho soupeře.
dotaz na zdravotní stav Cecilia a Danička, jestli to vypadá, že by se mohli objevit aspoň na střídačce. No, Regi určitě ne a Vlasta uvidíme, tam je to v horizontu nějakých jakoby týdnů, jestli jednoho, dvou, to ještě uvidíme teprve, ale Regi určitě ne, ten teprve vlastně začíná nabíhat nějaký to stejně tak jako Michal Tomič, takže ty jsou pořád ještě ze hry venku.